Třetí dueto, které tady máme v této kategorii, to nám určitě velice rád otančí Krištof Klein a Ester Víveková z tanečního studia Dance EB Příčan. A my budeme zajímavou chvíličku možnost od těch četníků tak přejít někam úplně jinam, a to paní a panovi Swingovi. Takže tahle slečna Ester a mladý pan Kristofer, teď budete krásně se nechat unášet právě atmosférou zlaté éry swingu. Just show her a little swing.